Dneska jsem filmoval všechny ty druhojakostní Ontária a Rangery a tuhle tu RAT 5 jsem si nechal jako poslední, protože má úplně to nejhorší vady ze všech. Tou hlavní zásadní vadou je tahle ta ohnutá špička. Není to nic neřešitelného, dá se to celkem lehce zbrousit. Tady je potřeba si jenom pohrát s tím dobroušením, tak aby se co nejméně poškodilo černění v okolí. Ale i s tím, že veme za svý větší část toho černění kolem ostří, to není až tak strašný. Jinak je v podstatě v pořádku, malinko tady nedolejhají střenky. To bývají taky docela častý vady u těchto druhých jakostí. No ale zítra nám přijde další RAT 5, nebo já nevím, jestli víc kusů. Já jsem zvědavý, jakou vadu budou mít ty, protože tohle je první kus, co přišel. Vlastně jedinej, který zatím máme. Zajímavý je, že i Ranger RD6 měl podobnou vadu. Ale tamto ohnutí bylo mnohem menší. Myslím si, že tohle se dá zvládnout i doma, že není potřeba to dávat na žířovi. Ale už je to vada, se kterou je potřeba něco dělat. To u většiny těch dalších nebylo.